obchodník naproti nádraží v Malenovicích, tam měl hodně metráků pytlů cukru, krystalu. Tito Sověti to na ty své vozíky nakládali a začali to vozit k nám do sklepa. My už jsme tam těchto 50 půlmetrákových nebo metrákových pytlů měli možná 30-50. Táta jen se chytal za hlavu, co se s tím bude dělat, protože žádný neměl slovo, neměl nic. Natož k nám přiběhl ten obchodník, našel tam ty Sověty s těmi úžasnými pytli. Samý pytel tam byl ve sklepě. Rodiče nevěděli, odkud ty pytle vozí. Takže zase zařídil, že mu ty pytle někdo odvážil zpátky.